když už budou těch krásných lidí, proč si nezaspívat o našem prvním českém oficiálním pedofilovi Bohuš Kulínský. Je tam samozřejmě klub tady Fres procesu. On byl první, ale oficiálně odsouzeným, který dostal. Takže začneme. Bohuš Kulínský je dobrý. Nebojte, my nejsme tak zlí jako Bohouš. My se na tu občanku aspoň zeptáme.